Výstava věnovaná střípkům osudu konkrétních obyvatel Betléma začala minulý pátek 12. září právě na Hlineckém Betlémě. Výstava se jmenuje Poslyšte zas něco nového a potrvá zde až do 2. listopadu. Expozice vypráví příběh o nešťastné lásce a smutném osudu dvou milenců, který se odehrál před 100 lety v jednom z betlémských domků. Událost zachycuje mimo jiného dochovaná kramářská píseň. Výstavu naleznete v Pickově domě číslo popisné 178. Výstava je otevřena denně mimo pondělí od 8.30 do 12 hodin a od 12.30 do 16 hodin. Památková rezervace Betlém v Hlinsku zve ale vedle této výstavy i na prohlídku ostatních objektů. Stálé i sezónní expozice v roubených domcích jsou totiž přístupné po celý rok.